Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde bych dneska chtěl navázat na to své nedávné video o tom, jestli a proč vlastně potřebujeme filozofické fakulty. Protože když už se někdo rozhoduje, jestli má jít na fildu studovat, tak přeci jenom první otázka od rodičů nebo známých většinou zní, a čím se pak budeš živit? No a samozřejmě, jak jsem říkal v minulém videu, tak velká část absolventů si prostě udělá pedagogické minimum a potom jde učit někam na střední školu. V případě studia bohemistiky, studium českého jazyka, literatury a kultury, tak hodně lidí potom míří do nakladatelství nebo do redakcí novin. Ale dneska bych vám chtěl ukázat spíš to, jak vypadá, řekněme, moderní, aplikovaná práce bohemisty nebo jakéhokoliv jiného filozofa, který chce vážně pracovat v oboru a aplikovat znalosti, které do sebe na vysoké škole dlouhá léta tlačil. Protože ono, co si budeme povídat, učitelé mi jistě potvrdí, že když jdete učit někde na Gimple nebo dělat redaktora do nakladatelství, tak uplatníte asi tak jednu miliontinu toho, co po vás chtěli učitelé na univerzitě. Tam už je vám potom celkem k ničemu, že umíte číst z hlaholici a znáte všechny možné rakouské teoretiky umění z přelomu 19. a 20. století. No a v humanitních vědách, stejně jako v jiných oborech, dneska platí, že je od vás stále více vyžadováno být počítačově gramotní, využívat znalosti kolegů z přírodních nebo aplikovaných věd, nebo být schopný takové studie číst aspoň. Především samozřejmě je nutné umět IT. U nás v Olomouci na Univerzitě Palackého vloni dokonce otevřeli nový obor, nazvaný hezky česky Digital Humanities, který řeší právě to, tedy aplikaci informačních technologií v rámci humanitních oborů. A abych vysvětlil, o čem bude dnešní video konkrétně. No, pokusím se vám nějak stručně a výstižně představit projekt, na kterém zrovna pracuju. Jsem jeho spoluřešitelem, ani zdaleka to nebyl můj nápad, jenom prostě jsem tam zaměstnaný. A ten projekt chci představit jednak proto, že je to pro mě očividně nejjednodušší způsob, jak vám přiblížit práci bohemisty. Jo, protože, jak říkám, sám na tom pracuju, už se v té problematice nějak orientuju, takže to je lepší, než bych popisoval nějakou práci, které se sám neúčastním. Dále o tom chci mluvit proto, že podle mě zrovna tenhle jeden konkrétní projekt je celkem vzrušující. Nenapadá mě lepší výraz, ale zkrátka si myslím, že může pěkně ilustrovat, že práce filozofa, nebo bohemisty, nebo kohokoliv, už dneska vypadá trošku jinak, než jak si lidi nejspíš často představují. Jo, tedy lidi si že myslí, že filozof nebo literární historik sedí v křesle, kouří dýmku a sepisuje úvahy o monádách a jsoucnech a věskyni s démonem. No ale já chci ukázat, že současný humanitní vědec dneska využije daleko spíš nějaké základní znalosti programování, nebo pokročilejší googlování, nebo umělou inteligenci. Zkrátka digital humanities. No, že to už dneska užijete spíš než tu dýmku. Ale dobře. To byl zase zbytečně dlouhý úvod, já to jinak neumím, takže už k samotnému videu. A abych to teda nějak obšírněji uvedl, tak se jedná samozřejmě o evropský projekt. Ono je hodně projektů, co nejsou evropské, to si můžeme nikdy jindy povědět. Ale tenhle konkrétní je tedy financovaný jednoduše z programu Erasmus+. Celý název a odkaz vám dám do popisku videa, ale o tom jste určitě všichni slyšeli. Že za mých časů byl Erasmus prakticky jenom o výjezdech na zahraniční studium nebo stáže, ale tuším, že někdy kolem roku 2015 se Erasmus spojil s několika jinými projekty a aktivitami a vznikl Erasmus+, který tedy kromě zahraniční mobility dneska řeší a podporuje právě i digitalizaci vědy, ekologičtější metody bádání, dokonce i mládežnický sport a podobné záležitosti. No a jelikož Erasmus je ze své podstaty založený na spolupráci mezi různými evropskými zeměmi, tak na tom našem projektu, tedy s katedrou bohemistiky očividně a s Moravskou zemskou knihovnou, spolupracují ještě univerzity ve španělské Granadě, v italském Udine a v chorvatském Záhřebu. Dohromady je nás v tom týmu hádám někde kolem 20 lidí. Je to fakt velká smečka. A kromě toho ještě vlastně ajťáci samozřejmě z Olomoucké přírodovědecké fakulty. Ti na tom taky pracují. Z katedry geoinformatiky. Protože, jak už jsem říkal, i filozofové dneska musí být digitální a online a uměle inteligentní. A ten projekt se jmenuje Research into Representations of Intercultural Contracts in Czech Travelogue Texts from the Mediterranean. Já bych to naučil. A tedy česky by to bylo něco jako výzkum reprezentace mezikulturních kontaktů v českých cestopisných textech ze Středomoří. A tedy, jak napovědá název, tak v tom projektu zkoumáme napříč staletími cestopisy české provenience, jejichž autoři cestovali do států ležících u Středozemního moře. Což je vážně hodně států.
Protože to kromě očividné Itálie, Španělska nebo Balkánu, že zahrnuje to i Blízký východ, Egypt, oblast Magrebu, že tedy Alžírsko, Libie, dnešní a další země severní Afriky. Ale hlavně přece jenom tu Palestinu, Izrael, svatou zemi, jakkoliv to chcete nazývat. Protože přece jenom ve středověku a novověku se kromě práce a válčení cestovalo hlavně do svatých míst. Ti méně dobrodružní poutníci vyráželi do Říma nebo do Santiaga. Protože Řím je očividný, jakožto centrum raného křesťanství a sídlo papeže. Se Santiagem Compostela byl zase tradičně spojovaný hrob apoštola Jakuba. Jo, ale ti skutečně dobrodružní poutníci, ti, co se toho nebáli, tak ti samozřejmě jezdili nebo se plavili do Jeruzaléma, aby mohli následovat stopy samotného Krista, nikoliv jenom jeho učedníků. Jo, ale už ve středověku bylo populární i cestování do Egypta. Jo, jednak proto, že i ten má bohatou biblickou tradici, jo, hlavně starozákonní Mojžíše, ale částečně i novozákonní. Jo, do Egypta prchla i svatá rodina. Ale kromě toho Egypt byl zkrátka centrem turistiky od jakživa. To je celkem známý faktoid, že na pyramidy se jezdili dívat už turisti z antického Říma. Už pro ně, že byly ty pyramidy 2000 let nebo kolik staré. A to je jedno, o cestopisech jakožto literárním žánru vám pak po maturitách udělám samostatné video, na to se taky chystám. Každopádně v tom projektu tedy pokrýváme v uvozovkách jenom středomorskou oblast, ale vzhledem k tomu, že řešíme jen cestopisy do roku 1918, tak je to vlastně dost jedno, protože do Ameriky ani na Dálný východ se tenkrát ještě moc necestoval. A tam se ty cestopisy omezují spíš jenom na nějaké krátké zprávy v novinách. A ono potom ve druhé polovině 19. století už aspoň ta Amerika trošku literárně reflektovaná byla. Ale nevím, k tomu se ještě možná dostaneme někdy v budoucnu. Stejně tak doufám, že zpracujeme někdy v budoucnu i cestopisy po roce 1918, a tedy po celém světě. Uvidíme. Pokud vím, tak kolegové, někteří pracují teďka na podobném projektu, který má mapovat vlastně české stopy v Americe. Nikoliv cestopisné, ale jakoby stopy českých exulantů nebo migrantů. Ale to zas je na jindy. Ale dobře, takže cestopisy, ale jakou roli hraje v tom projektu IT a programování a geografie, kterými jsem se pořád oháněl na začátku videa, když zatím jsem zmínil jenom tedy tu literární nebo historickou charakteristiku cestopisu. No, poenta je ta, že my všechny ty cestopisy, kterých je něco, myslím, přes 100, 120, tak my je převádíme do digitální mapy, kterou vám budu ukazovat ve zbytku videa, a vytváříme tak zjednodušeně řečeno nástroj, který mapuje a lokalizuje cesty našich předků a zachycuje, co psali o těch různých navštívených místech a jejich obyvatelích. A teď už opustím to své klasické křeslo a přesunu se k počítači, k OBSku, protože nemá smysl, abych ten program... Jmenuje se DigioCat, takže já mu říkám domácky Diego Kočka. Ale teda nemá smysl, abych vám to jenom slovně popisoval bez obrázků, že jo? To už jsem ostatně asi měl říct na začátku videa, že dnešní epizodu si vážně pusťte s obrazem na YouTube. Je velice Spotify nepřátelská. Dane asi ani nedávej na Spotify. Tam to nemá smysl. A mimochodem, ještě bych měl si říct, že tohle video točím i z dost pragmatických důvodů. Jednak jedním z výstupů toho projektu má být i popularizace, tak si to tímhle videem rovnou odbudu, protože komu by se chtělo obrážet knihoviny, kde se přijde podívat 7 lidí. Že? Ale hlavně, prosím pěkně, až vám to teďka budu ukazovat ten program, tak si buďte tak hodní a dělejte si poznámky třeba. Pište mi do komentářů nějaké náměty na vylepšení, na nějaké vychytání chyb, případně třeba nějaké funkce, které byste jako jeho budoucí uživatelé rádi měli a využívali. Ale dobrá, střih. Konec střihu. Vítejte na mé ploše. Asi bych si měl dát F11. Mimochodem, omlouvám se, že ve zbytku videa nebudu čumět celou dobu do kamery, jak je mým dobrým zvykem. Prostě se musím dívat na obrazovku, abych věděl, kam tu myši vlastně klikám. A taky se asi budu dost zakoktávat a zadrhávat. Protože pokud jste mě někdy slyšeli streamovat, tak víte, že je pro mě téměř nemožné zároveň mluvit a u toho dělat něco na počítači. Když člověk sedí v tom křesle, tak je to snazší. A kde tedy začít? No, vy tak vidíte úvodní stránku toho našeho programku, nebo nástroje, nástroj se to má nazývat, zkrátka té Diego Kočky. A tady máme seznam všech těch digitalizovaných cestopisů. Samozřejmě tam nejsou všechny, je to ve fázi vývoje a přípravy, takže vy se do toho programu nedostanete zatím. Já rozhodně nepoužívám heslo David123. A taky, že jsou tady různé testovací složky, jak vidíte tady cestopis AAA, BBB. Žádný takový cestopis evidentně nikdo nenapsal. S tím, že tedy tu digitalizaci prováděla MZK, Moravská zemská knihovna v Brně. To mimochodem pro vás může být taky užitečná a nová informace, že
když už teďka nemáme Ulož to, tak si můžete, pokud chcete knížky zdarma, tak si je můžete zcela legálně a bez problémů stáhnout právě na stránkách Moravské zemské knihovny. To vám tady taky můžu rovnou ukázat. Vidíte, říkáme tomu Grammarius, tomu archivu, a vidíte, že si můžete prostě vyhledat cokoliv, na co už nejsou autorská práva. Veškerou meziválečnou literaturu třeba, nevím, chcete si přečíst Čapka, zadáte, nebyly zla, cože, co jsem to provedl, Válka smlky, otevřete a už můžete číst. No, jo, nebo stejně tak je to hrozně užitečné pro studenty tady ta věc, nevím, potřebujete vědět, co se stalo, nevím, někde 28. května 1923. Otevřete si Lidové noviny, ročník 1923, květen 28. A co se stalo? Uklidnění v Lausanne. No, řecko-turecká úmluva. Vůbec nevím, co to je, ale určitě to je něco zajímavého. No, každopádně tady s tím programem, nebo tady s tím archivem je propojený i ten náš nástroj. Ale dobře, teď si asi můžeme rozkliknout jeden cestopis. Asi vezmu něco o cestě do Palestiny, protože ty zpracovávám já. A na něm si můžeme ukázat, jak vlastně vypadá ta mapa. Jo, vidíte, že už vlastně teďka je to plné, no, kolik to může být, stovky minimálně, že jo, různých puntíků, těch bílých, a ty puntíky nám vlastně značí zastávky cestovatelů, nebo jejich poznámky o navštívených místech. Jo. No, zatím jsme skoro na začátku, pořád ještě s tou prací, takže myslím, že ve výsledku tam těch záznamů budou, nevím, nižší 10 000. A už samozřejmě tady z té mapy, myslím, toho dokážeme celkem hodně vysledovat. Přinejmenším, kudy a kam ti naši cestovatelé jezdili. Vidíte samozřejmě, že tady máme cestu do Říma, nebo obecně do Itálie, spousta cest přes Balkán a přes Turecko, a samozřejmě tady, že jo, do svaté země. Tady vidíte, že někdo si dělal výlet po Nilu, někam do Luxoru, nebo kam to mohlo být. Tady do Sívy, do Oázy někdo jel. A očividně tady ve Španělsku už se nám začíná formovat nějaká výprava do Santiago de Compostela. Španělsko evidentně není ještě zpracované tak hodně jako Itálie a Palestina a Chorvatsko. A tedy ty bílé puntíky, kterých vidíte většinu, tak ty se vztahují na úplně všechna místa ze všech digitalizovaných cestopisů. Ale já jsem si tedy otevřel jeden konkrétní cestopis, který zpracovávám a o kterém vím, že je relativně nekomplikovaný. A je to kniha V zemi svatého kříže od Josefa Jana Svátka, cestovatele a pozdějšího politika. A ještě pozdějšího vězně, protože když byl v politice, tak mu na to přišli. Takže klasický postup. A zase to pak dokázal pěkně využít, protože pak sepsal svoje svědectví z vězení. No, zkrátka spisovatel tělem i duší, to je jedno. Tohle je kniha o jeho cestě do Jeruzaléma, kterou podniknul v roce 1910. Takže ještě předtím, než vstoupil do politiky, a ještě předtím, než se zapletl do korupce. A co vy pak uvidíte v tom programu? No, teďka samotný ten cestopis, který mám otevřený, tak ten je značený těmi hnědými tečkami. A v první řadě my si můžeme podívat čistě na to, kudy on plul, nebo jakou on si zvolil trasu a jaké dopravní prostředky. Takže začínal tady, co to je, Port Said, jo, v Port Saidu v Egyptě. Lodí přeplul do Jaffy, předpokládám, vždycky pluli do Jaffy, to je dnešní Tel Aviv, že jo. No a vidíte, že teďka nám tady chvíli pěšky chodil po Jaffě. Ale fakt jenom chviličku, moc tam toho neudělal. No, to je proto, že o Jaffě se v Bibli prakticky nemluví. Jo, tam jenom tuším ve Skutcích apoštolů svatý Petr vzkřísí Tabitu a tím to končí. Takže vždycky všichni ty cestovatelé se v Jaffě podívají akorát tady na kostel svatého Petra a svaté Tabity a pak hnedka uhánějí do Jeruzaléma. No a stejně tak to evidentně udělal i ten náš cestovatel. Tady nasednul v Jaffě na vlak. Tenkrát to byla novinka, tenkrát byly vlaky zavedené v Izraeli asi teprve jenom nějakých 10 let, tuším. A vlakem to tady vzal přes různé vesnice až do Jeruzaléma. No a po Jeruzalémě vidíte, že už toho naštrádoval, hádám, desítky kilometrů. Zkrátka navštívil všechna možná slavná místa. Potom tady vidíte, zaskočil i na jih, samozřejmě do Betléma, protože Betlém byl v docházkové vzdálenosti nebo v dojezdové vzdálenosti od Jeruzaléma.
Myslím, že pěšky to zabralo nějakých 5 hodin, jsem někdy četl, takže to nebyl problém navštívit i Betlém. Tak. Jo. A hádám, že tady to trasování, tady to sledování cesty, jakkoliv je to asi dost mechanická práce, tak už tenhle výsledek sám o sobě může být pro spoustu lidí zajímavý. Jo, hnedka z několika důvodů. Jo, ať už jste akademici, nebo prostě jenom máte zájem o dějiny, nebo o literaturu, nebo o zeměpis. Jo, můžete třeba srovnávat, jakým způsobem se různí cestovatelé v různých dobách přepravovali. Uvidíte, že třeba po té Palestině někdo cestoval na koni, někdo na oslíkovi, někdo chodil pěšky. A někdo, jako třeba tady pan Svátek, byl lenoch a sednul na vlak. No, oni předtím, ti cestovatelé, očividně ani neměli možnost sednout na vlak. Jo, a potom třeba v Magrebu, tam budeme mít nějaké cesty na velbloudech a tak. A kromě toho je zajímavé sledovat ty trasy i proto, že třeba v případě toho Jeruzaléma se velice často opakují, nebo jsou si alespoň podezřele podobné u různých cestovatelů. Dobře, co si budeme povědat, turisti byli vždycky stejní, takže prostě vzali Bedekr, jo, nějakého turistického průvodce, a obcházeli místa, která jim ta kniha doporučila. No a nebo ještě ve středověku, když žádné bedekry nevycházely, tak sloužil jako turistický průvodce hlavně Bible. No. Takže opět v tom Jeruzalémě se vám téměř každý turista nebo poutník zastaví kde, že jo, tady. V chrámu Božího hrobu, tady tuším. Potom se půjde podívat do zahrady Getsemanské, tady někde, ano. Projde si křížovou cestu. K Božímu hrobu, že? A zkrátka je tady spousta dalších míst, které neopomene navštívit prakticky žádný cestovatel. Údolí Josafát, různá ta místa spojená s různými biblickými událostmi, že? Prostě, nevím, Damašskou bránu, Zlatou bránu, nevím, Oliveckou horu, úplně cokoliv. Jo, a jelikož samozřejmě ten autor píše cestopis a chce čtenářům nějak zprostředkovat i ten mezikulturní kontakt, tak navštíví i různá slavná místa spojená s nekřesťanskými náboženstvími. Zkrátka Jeruzalém byl vždycky známý tím, že se tam střetávají všechna tři velká náboženství Abrahamova. Takže se určitě každý cestovatel bude podívat tady i na Zeďnářku, tedy slavné místo židovské kultury, nebo na Chrámovou horu Šalamounovu, že tam máme ty slavné mešity, tedy Omarovu mešitu a tu, jak se jmenuje, Al-Aqsa, jo, Al-Aqsa mešitu. A spoustu dalších míst. Takže tady těch teček se nám bude množit strašná spousta a budete se moct přečíst, co o těch místech psali lidi někdy od 15. až po 20. století. Tak. A tady z toho jednoho konkrétního cestopisu vidíte, že autor vážně prochodil Jeruzalém skrz naskrz. A tohle je tedy první složka toho projektu, zaznamenávání trasy do cestopisu. Samozřejmě v jiných případech, kterou doufám, bude o dost přehlednější než tady ten myšmaš jeruzalemský. A mimochodem, ono už tady to zaznamenávání těch tras, to je samo o sobě dost náročná práce. V první řadě proto, že, jak možná vidíte na obrazovce, pokud se nedíváte z mobilu, to zkusím přiblížit, tak OpenStreetMaps, ty používají téměř výhradně písmo země, na kterou se v mapě zrovna díváte. Takže v Izraeli je všechno zaznamenané hebrejským písmem, v Egyptě arabským písmem, v Číně čínskými znaky. A samozřejmě na to si potom člověk najde různé triky. Očividně nikdo z nás asi neumí číst arabské písmo a zároveň hebrejské písmo a zároveň čínské znaky. Ale nevím, mně se třeba osvědčilo najít si dané místo na Wikipedii a potom to prostě jenom přehodit, že jo, do hebrejštiny nebo do arabštiny. Ale problém je potom ten, že spousta těch navštívených míst očividně nemá stránku na Wikipedii. Celkem často se stává, že ani neexistují, že jo? Nebo jsou zdánlivě nedohledatelná. Ono, jak se říká, že na internetu je všechno, tak já vždycky dodávám, že tam je všechno, kromě té informace, kterou právě hledáte. A tak se mi už třeba stalo, že jsem v Tripolisu potřeboval zaznamenat jakýsi bazar, který jeden z těch ten cestovatel navštívil a pojmenoval, ale na Google po něm nebylo ani památky, přestože jsem našel stránky, kde byly vypsané všechny tripoliské bazary. Tak, nebo aspoň o tom teda nebyly žádné záznamy na Google v latince. A jelikož ti cestovatelé vždycky ty arabské názvy totálně komolili, tak ani nemělo smysl si to pokoušet nějak přepisovat do arabštiny. Takže jsem nakonec musel zkrátka napsat jedné libýské paní profesorce, která se zabývá dějinami Tripolisu, a ta mi laskavě vysvětlila, kde ten bazar kdysi stával a od kterého roku už tam nestojí. A to se týká nejenom bazaru, protože abych se teda zase vrátil do té Palestiny, kde já teda trávím čas především, tak
z očividných historických důvodů spousta palestinských vesnic nebo izraelských kibuců prostě nepřežila turbulentní 20. století. A opět, někde vám pomůže Google a najdete zmínku o tom, kde daná vesnice ležela a při které zrovna válce byla srovnaná se zemí, ale už se mi stalo i to, že jsem musel pomocí Google Earth hledat ve vytipované lokalitě nějaké zbytky osídlení, nějaké pobořené, opuštěné zdi a tak podobně. Jo, a na základě toho jsem to pak skutečně to místo našel a mohl jsem zabodnout punktík do mapy. To je vždycky pocit zadosti učinění. A nikdy nepomůže ani Google Earth, ani konzultace, musíte se poradit ještě jinak. Sejkal to už ještě jiný cestopis v zemi svatého kříže, teda ne v zemi svatého kříže, z ovzduší harému a pouští od dalšího slavného cestovatele Františka Klementa. Ten mimo jiné cestoval na velbloudech přes Saharu a popisoval tam názvy různých studní či oáz, u kterých se ta jeho karavana zastavila. Jo, a tady už vám potom samozřejmě jsou Google mapy k ničemu. Prostě Google mapy ani ty OpenStreetMaps očividně nebudou mít tady zaznamenané nějaké názvy studen nebo oáz uprostřed Sahary. Opět zvlášť, že už ani neexistují. Jo, a tady potom opět musíte si nějak poradit, jakožto výzkumníci. Takže tady vám ukážu ještě jednu stránku, která by vás mohla zaujmout, pokud jste o ní teda ještě neslyšeli, a ze kterou si můžete užít spoustu zábavy, opět i ve volném čase, nikoli v rámci nějakého výzkumu. Jo, a je to tady Old Maps Online, Discovering the Cartography of the Past. A tu si zkrátka můžete procházet a jsou tam archivované různé staré mapy. Klidně můžou být z 15. století, klidně z 20. století, ale jelikož tedy ten pan Klement cestoval z Biskry do Gadameše, tak se najdu to místo a vidíte, že už teďka ta mapa mi, nebo ten program mi nabízí různé mapy a i mi vyznačuje, které už pokrývají území. Jo, opět tady to je strašně užitečné, když pracujete s nějakými starými texty, protože zkrátka ti autoři používali ty mapy, které my si teďka můžeme vyhledat. A pokud jde třeba tady o tu trasu přes Saharu, z té Biskry do Gadameše, tak si myslím, že pan Klement, ten cestovatel, používal jednu z těch map, kterou jsem našel, kterou vám ukážu. Když to zkusíme přiblížit, tak to je nějaká tuším francouzská mapa z poloviny 19. století. A ku podivu, na ní máme zaznamenané i všechny možné oázy a studny. Tady vidíte, když je to Bir, tak je to vždycky nějaká ta studna. Jo, tady ty šoty, to jsou takové ty, co to je, nějaká solná jezera, něco v tom smyslu. Nikdy jsem tam nebyl na Sahaře, jenom tedy takhle prstem na mapě. A tady s tou mapou už se mi podařilo najít všechna ta místa, která ten cestovatel zmiňoval. No, takže i když by se mohlo zdát, že pokud něco není na Google nebo na Google mapách, tak to neexistuje, no, není to pravda. Akorát si člověk musí umět poradit. A očividně, jak jsem říkal, s těmihle starými mapami si můžete užít spoustu zábavy i jenom tak ve volném čase. Jsou tam třeba různé biblické mapy Izraela a Palestiny, do kterých jsou zaznamenaná i neexistující místa. Respektive místa existující pouze v křesťanské, židovské nebo arabské mytologii. Dejme tomu Sodoma Gomora. Nebo údolí Josafat, že tam se bude konat poslední soud. No tedy zrovna v Jeruzalémě jedno takové údolí posledního soudu taky mají. A pokud chcete namítat, že není mytologické, ale historicky se různě, že jo, přesouvalo. A nemyslím si, že by panoval nějaký konsenzus na tom, kde se sejdeme při posledním soudu. Ale dobře, takže první fáze toho projektu zahrnuje zkrátka jenom trasování cest těch našich cestopisců a vědců, poutníků nebo turistů. Ale druhá fáze, ta je ještě důležitější a ta zahrnuje vlastně označování úryvků podle toho, o jakém tématu vypovídají. My tomu moderně říkáme tagování. A to funguje tak, že každý ten cestopisec samozřejmě dorazil na nějaké místo a začal ho popisovat. No, nebo spíš popisoval lidi, kteří v tom místě žijí. To nás ostatně v rámci tohle projektu zajímá víc, než dejme tomu třeba popisy přírody. Nebo jo, prostě jsme humanitní obor. Ale když už bude ten nástroj vytvořený, tak předpokládám, že třeba že kolegové z katedry zoologie můžou někdy v budoucnu udělat podobnou mapu třeba s popisem ptáků, kteří na daných místech žijí, mineologové z kameny a já nevím, co ještě. Tady se myslím představivosti meze nekladou. No a abych vám ta různá témata, ty tagy, mohl ukázat, tak si tedy na mapě vytvořím nějaké fiktivní místo,
do kterého vím, že žádný český cestopisec nikdy v dávných dobách necestoval, třeba tady. A potom ho samozřejmě zapomenu smazat a bude z toho zmatek. Ale takže se označíme nějaké místo a o tom fiktivním místě nám tady bude ten cestovatel něco vypovídat. A já to co on vypovídá, tak označím. A potom zadám jedno z témat, jeden z těch tagů. Jo, a vidíte, že tady máme národní mentalita, náboženské vyznání, vztah místních k cizincům, vzhled, etiketa, hygiena a zdraví, jídlo, pití, stolování, sexualita, postavení žen a spoustu dalších věcí. Já vám to takhle aspoň projedu pomalu, abyste si to mohli zastavit potom a přečíst si, jaká všechna témata budeme v těch úryvcích pokrývat a zaznamenávat. No. Jo. Já bych vám ukázal, jak to potom vypadá už v praxi, protože tady samozřejmě jsem vytvořil fiktivní příspěvek. Já ho vážně asi rovnou smažu, protože bych na to pak zapomněl. Ale zkrátka můžeme si otevřít, jo, tady hnedka první, co jsem zaznamenal, tady vesnici Agermy. A můžeme se podívat, co nám tady pan Klement píše o vztahu místních lidí k cizincům, pohostinnost, nadřazenost a tak dál. Jo, a vidíte, že tady píše: Zlatá mládež oázy vyskákala na velbloudy a z té výše zevlovala na nás, přičemž nenáviděný křesťan, muž z Evropy, Bilát Eli Frank, nevím, jak se to čte, byl jim terčem hojných vtipů. Zejména bavila je má výslovnost arabštiny a nejčipernější z těch uličníků složil hnedka písničku, jejíž smysl mi Musein vyložil a v níž mi slibováno bylo, že se mnou nepěkně zatočí a všechny rialáty, tedy asi 5 franků, si přivlastní, které u mne najdou. Dobré dětičky. Vidíte, že Klement měl i smysl pro humor. Nebo pro ironii. No, ale jak to teda potom vypadá v praxi? Nebo jak to bude vypadat, až ten nástroj bude hotový? Já to zase vrátím na tu mapu. To se mi líbí nejvíc. Všechny ty puntíky bílé. Mimochodem, ten nástroj by měl být hotový do prázdnin příštího roku, takže ještě času dost to různě doplňovat a napravovat. Respektive, jaké teda budete mít vy, jakožto koncoví uživatelé, možnosti, jak s tím programem nakládat? V první řadě tu bude samozřejmě celkem zásadní usnadnění práce pro všechny možné studenty nebo výzkumníky, hlavně tedy dějin daných oblastí nebo kultury daných oblastí. No tedy dejme tomu, že vás zajímá, já nevím, jak se oblékaly ženy ve středověkém Jeruzalému nebo v ranní novověkém Španělsku. No, tak si prostě najdete na mapě Jeruzalém, zakliknete kategorie odívání a móda, nebo jak to tam je přesně formulované, a program na vás vyplivne vyšší desítky či nižší stovky různých úryvků, ve kterých naši cestovatelé popisují přesně to, co vás zajímá. Tedy dejme tomu, jak byly oblečené ženy tehda. Nebo i muži, ale tam to vždycky bývá nudnější než u žen. Že? No. A teďka vám to ještě nemůžu ukázat, jak to bude vypadat v praxi, protože zkrátka tu finální verzi toho programu nebo nástroje budou mít na starosti naši informatikové. My jakožto literární historici jim vlastně jenom připravujeme podklady tím zaškrtáváním úryvku. Jo, ale můžete se najít úplně cokoliv dalšího. No, jestli vás třeba zajímá, jak se měnil postoj k cizincům napříč stoletími v Káhiře, což samozřejmě se měnil, tak opět není to žádný problém. Kliknete na Káhiru, vyberete téma, můžete vesele bádat. Namísto toho, abyste museli sami, že jo, procházet desítky nebo stovky různých textů, které jsou většinou o stovkách stran, z nichž se právě tomu tématu, které vás zajímá, věnuje třeba jenom pár odstavečků. To vám strašně usnadní práce. A že jo, samozřejmě je potřeba mít při takové práci na paměti, že cestopisy jsou zkrátka žánr, který je těžko vymezitelný, který je na pomezí literatury faktů a beletrie, případně i publicistiky, a že ti cestopisci často do těch popisovaných lidí třeba, že jo, promítají nějaké své předsudky, nebo že se třeba mohli i kompletně vymýšlet. Že třeba chtěli, aby ten jejich zážitek nějak víc odpovídal tomu biblickému narrativu, tak si tam hod událost trošku upravili. To už je potom samozřejmě na vás, no, abyste to dokázali interpretovat. Ale víte, jak tvrdá věda začala být záležitostí až někdy v 19. století. No, a takže teda doufám, že tenhle nástroj budou využívat především studenti a vědci. Ale dovedu si dost dobře představit, že by to mohl být prostě i zábavný nástroj pro jakéhokoliv turistu nebo cestovatele. Dokonce i gaučového cestovatele, že jo. Jo, ale nevím, já vždycky, když ten program popisuji nějakému kamarádovi, tak používám ten samý příklad. Tak ho použiju teďka, protože jsem líný něco vymýšlet. Ale dejme tomu, že jako každý správný Čech, který v létě vyrazíte s rodinou nebo s kamarády na dovolenou do Chorvatska. A
V Chorvatsku vám nebudu moc ukázat žádné konkrétní příklady, bohužel, protože to nespracovávám já. Takže k tomu zatím ani nemám přístup. Já zpracovávám hlavně ten Jeruzalém a okolí. A tam se v současné situaci na dovolenou nejspíš nevypravíte. Každopádně dobře, dejme tomu, že budete, já nevím kde, tady, v Šibeníku. Do Šibeníku se, myslím, jezdí k moři, že jo? Myslím, že jsem tam byl v dětství s rodiči. To je jedno. Jo, tak třeba zjistíte prostě, že stejně jako mě, i vás nebaví ležet na pláži déle než 10 minut. Takže necháte rodinu či kamarády, jak se opalují, a vyrazíte se podívat na město. A tak přijdete tady na naši Šibenické náměstí, které teď zrovna nevím, kde leží, tady to vypadá nějaký hrad, to je jedno. A zkrátka, nevím, otevřete si program, přečtete si, jak tam někdy v 15. století vypadala třeba svatební hostina, nebo nějaká oslava Velikonoc, veřejná poprava, nebo jakákoliv jiná typicky středověká zábava. No a nebo dojdete k nějaké kašně a přečtete si, co o ní napsal tamhle Krištof Haran z Polžic a Bezdružic. Což je samozřejmě blbost, protože ten v Šibeníku nikdy nebyl, pokud vím aspoň, ale to je jedno. Víte, jak to myslím. Chtěl jsem použít nějaké aspoň trošku známé jméno, protože Klementa nebo Svátka nikdo nezná, ale tady Krištof Haran, to ví každý. No, takže tak. A ono by, hádám, bylo praktičtější tedy za tím účelem prostě programku pro turisty udělat nějakou aplikaci na telefon. Přece jenom program v prohlížeči je trošku méně uživatelsky přátelský, hlavně tedy k těm turistům, kteří mají v ruce telefony a nikoliv notebooky. Ale nevím, uvidíme. Třeba bude jednou i aplikace, ale pokud vím, tak výroba apky je pekelně drahá a náročná na přípravu. Takže nevím, jestli to je reálné. No. Ale myslím, že to je tak nějak všechno, co jsem o tomhle programu chtěl povědět. Doufám, že vás to aspoň trošku zaujalo, že to nebylo moc zmackářské a zmatečné. A taky doufám, že jste si udělali trošku lepší obrázek o tom, jak se dneska propojují různé vědní obory, jak, co všechno může člověk profesionálně dělat, když vystuduje třeba tady tu češtinu. A myslím, že na tomhle fakt pěkně vidět ta nějaká interdisciplinárnost současné vědy. Jak prostě to není tak, že přírodní vědy by se mohly úplně uzavírat humanitním vědám, nebo že humanitní vědy by se mohly úplně uzavírat přírodním vědám nebo aplikovaným vědám. Že zkrátka čím víc toho jako lidstvo víme, tak tím víc jsme nuceni spolu různě mezi oborově spolupracovat. Je opět už proto, že dneska těch znalostí ve všech možných oborech je tolik, že není v silách běžného člověka, jak tomu bývalo dřív, být expert zároveň na geografii a fyziku a filozofii a historii. Samozřejmě jsou i tací, ale už je to dneska velice vzácné. Tak. A tedy, jak jsem říkal, vážně mě zajímaly i nějaké vaše komentáře ohledně toho, co byste jako případní uživatelé toho programku chtěli na tom nástroji vylepšit, nebo jaká rozšíření by vás zajímala a tak. No samozřejmě vzhledem k tomu, že používáme freeware program na mapy, si myslím, že se ten nápad chytne, protože zkrátka ty náklady výrobní nejsou zas tak velké na jakýkoliv podobný nástroj. A třeba se teda za pár let dočkáme jednak toho, že tady ten náš program se rozšíří na celý svět a i do současnosti, nejenom do roku 1918. A že to třeba nebude jenom o lidech, ale taky o přírodě, o zvířatech, bakteriích, virech, minerálech a já nevím, o čem ještě by to mohlo být. Dovedu si z pozice bohemisty představit třeba, že nějakou mapu České republiky, kde budete moct vyhledávat životy různých spisovatelů a sledovat, jak se pohybovali, jak se stěhovali, kde žili, co kde napsali. Že tady máme Litomyšl zaznamenanou, předpokládám kvůli Martinu Kabátníkovi, což byl slavný cestovatel, člen jednoty bratrské, který vyrazil do Egypta za poznáním, ale tak tady v Litomyšlu budete mít asi 60 puntíků. Tady bude gymnázium, kde učil Alois Jirásek, a tady bude dům, kde bydlela Božena Němcová, když už vydávala Babičku. A tady bude Augustova tiskárna někde, kde se tiskly všechny ty obrozenecké texty i starší a tak. Opět, jak říkám, myslím, že s tím nástrojem se toho dá vytvořit úplně strašná spousta. Takže tak. A jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Podpořit nás můžete na Hero Hero. Máme taky sociální sítě, Instagram a Facebook. Já mám svoji vlastní sociální síť, Instagram, pan Bulbasmaška, tam dávám svoje komiksy s Pokémony. Ještě něco, chystáme nový merch, jak už jste nejspíš si všimli.
ale pokud je to vidět a přijde vám, že ten obrázek vedle mě, na kterém je ten Pikachu, že je poškozený, tak se můžete pustit buď na Instagramu nebo na Shorts na YouTube. Živý přenos toho, jak moje milá kočička mi schodila obraz. Protože co bych to byl za YouTubera, když bych neukazoval své domácí zvířata. Příště budou nějaký maturitní rozbory. Teďka už budou samý maturitní rozbory až do maturit. Žádná zábava.